No okej, okay, ale nikdo se nezaslouží smrt zatím. No tak táto si zaslouží. Fakt pri zabojení, ja dúfam tú najhoršiu. Upálením alebo dačo. Ja sám myslím ukameňom, ale nehovorím. No, nevím, co by som k tomuhle přesně měl říct. Jak by som řekl, na tohle to jsem video natážet opravdu nechtěl, ale když jsem viděl jedno video na internetu, tak jsem si řekl, hele, tady to někdo hodně přepísk na to, co vlastně dělá na internetu, jak vystupuje a jakou má vlastně zodpovědnost. Takže dneska vám k tomu něco řeknu. Halian si neuvědomuje asi, co dělá. A dejme tomu, že mu to je úplně jedno, ani tu omluvu nemyslel vážně, takže já mám pro vás takový návrh, OK? Odeberte si ho z item shopu. Ano, odeberte si jeho support creator code, protože on možná, když si odeberte jeho support creator code, tak on to prostě pozná, jo? On pozná, že jste si ho odebrali, protože tam bude mít jiný čísla. A když si ho odeberete na jeden měsíc, tak on pochopí, že prostě udělal něco špatně. A to je asi jediný způsob, jak tenhle ten člověk by to mohl pochopit. Dejte si tam kohokoliv jinýho, dejte si tam Alkana, dejte si tam klidně gamera, jo, opravdu dejte si tam koho chcete. Samozřejmě si tam můžete dát mě, jo, jestli chcete, můžete si dát support creator code Minimut, ale nemusíte, můžete kohokoliv jinýho. Mně jde o to, abyste se ho tady odebrali a aby on takhle nějak pochopil, že hej, kámo, opravdu jsi to jako posral a to bylo hodně přes čáru to, co si udělal a není na to omluva. Já jsem na internetu viděl jedno skvělý video. Tak, já se když tak asi zmenším. Dneska to byla taková reakce, protože tohle to už je týden starý, OK? A já jsem tohle video viděl včera. Včera večer, nebo spíše na přelomu včerejška a dneška. A říkal jsem si, hele, já jsem tak nějak nechtěl řešit celou tu situaci. Věděl jsem o tom, co se tak nějak asi stalo, ale nezajímal jsem se o to. A včera na mě vyběhlo tohle. A opravdu nepřijde mi to něco jako, dejme tomu, že on, Halian, jako hodně to p***l, OK, zachoval se jako úplný č***k a na to, kolik mu je, tak nemá asi žádný rozum, protože hodně to přehnal a nemůže se za to omluvit, za tohle se omluvit nedá. Jestli se to, určitě se za to omluval, já nevím, já nekoukám na jeho kanál, ale určitě natočil nějakou omluvu, ale to určitě nebyla omluva, to byly prostě, jestli dělat zadní vrátka, aby nevypadal jak ten nejhorší člověk. Každopádně, tady MCKov, máte ho v popisku, takže dejte mu odběr, jo, zajděte na jeho kanál a já mám pocit, že tenhle ten člověk přesně vždycky ví, o čem ty videa jsou. Má to teda 20 minut, já jsem to celý viděl na svém druhém účtu, tady jsem si to jenom naklik. Každopádně, šlo tady o docela dost zajímavé věci. A já jsem si myslel, že Halian poslední dobou začíná být jakože v pohodě, OK. Nic zas tak asi jako strašného poslední dobou nedělal, říkal jsem si, ejo. Dokonce jsem koukal párkrát na nějaký jeho stream, když jsem se koukal na Twitch, tak koukl jsem se a říkal si, je tak pohoda, jako OK. Ale tohle se to docela přepísklo, protože jaká byla realita a o tom, jak to povídá, mega se v tom ztrácel a jestli se v tom opravdu tak moc ztratil, tak akorát se za to může sám, že si to nepředpřipravil to video. Každopádně tady jde dneska o to, že já bych se vám chtěl říct názor na tohohle člověka, ne jako Minimut, ale jako já. Já jako osoba, ne jako Minimut na internetu, i když máme podobný názor, samozřejmě dneska tady jsem jenom sám za sebe, ne za Minimuta, takže bude to trošičku asi jiný názor. Nebudu zprostej, jako kdyby jsem chtěl udělat názor jako já osobně, tak budu fakt docela dost prostej, ale budu se snažit nebejt zprostej. Začátok? Já nevím, ale jako ten chat je extrém. Nepřejtej normálně, ať tam ale bude auta, ona prvých 10 minut se len smeje z toho, ako má ban. No okej, okay, ale nikdo se nezaslouží smrt zatím. No tak táto si zaslouží. Fakt pri zabojení, já dúfam tu najhoršiu. Upálením alebo dačo, ja sám myslím ukameňom, ale nehovorím. Fakt. Mne je to úplne jedno, fakt ti hovorím. To ako vôbec, bracho. Sám by som mu dal na hranicu. Za čarodejníctvo, alebo dačo, vieš? To seriózne, 10 minút v kúse sa smiať z toho, že má niekto ban, keď sama plakala na supporte týždeň, že chce, aby boli vybanovaní. No to si robí sám, bracho. To má seriózne... Tady ide o to, že on má nejaký viek, OK? Má nejaký viek, měl by byť rozumnej. A on opravdu jako rozumnej není. To, co jste viděli, tady ide o to, že on jí přál reálně takovou smrt. Myslel to vážně, měl u toho i vážný obličej. Nebylo to za srandy, kdyby to bylo, ani tohle se ani za srandy přesně jako neříká, OK? Přál jí opravdu to nejhorší.
jo, co může to nikomu přát. Na tohle se to omluva není. A logicky, už jenom z toho hlediska, pokud máte aspoň dvouciferný IQ, tak vám prostě dojde, že tohle to byste fakt dělat neměli, jo, že tohle je prostě špatný. Tenhle ten člověk, nevím, očividně, dle mého názoru, dvouciferný IQ asi momentálně postrádá, jo. Opravdu, tohle to neuvěřitelně. A dejme tomu, že spousta v těch 20 minutách, co tady jsou, je opravdu strašně moc lží a vymyšlených věcí. Ať může se třeba obhajovat tím, že se prostě nějak zamotal v tom streamu, ale realita vždycky byla jiná. Když se tedy tak nějak podíváme, o čem vlastně mluvil, tak za prvý, asi Halian mi prehodí slova. Asi Halianovi moc nejde angličtina, jo, můžeme se podívat. A začal s Bubou. Ještě byla prvá věc, co se Bubi spýtala. Z kde je? Buba je povedal, že je z Česka. Spýtala se ho, kde je Česko. Ano, tady vlastně řekl, že je z České republiky, že je to vlastně u Německa. Ona řekla, odkud je. Pojďme dál. To je z Litvy, myslím, že to je Litva. Lithuania. Lithuania. And you? Norway. Oh, okay. All across the Europe. A ona řekla all across the Europe. All across the Europe je prostě, že všichni jsou z Evropy. Yeah. Ano, počuješ správně. A to je všechno. Ano, počul jsem správně. Ona řekla, odkud je, všichni řekli, odkud jsou, a ona řekla, a všichni jsme z Evropy. Co slyšel Halian? Správně, spýtala se ho, kde je Česko. Itzkaj je z Litvy. Že ponižovat zrovna Česko nie je zrovna dobrý začiatok. Obzvlášť, ja si myslím, že Češi sú dosť veľkí vlastnenci na to, aby si vôbec toto niekto nechal strpieť. Ja som Čech a pochopil som to úplne normálne. O tom, že tam byla úplne normální konverzace, ktorú úplne normálne vedli tři lidi, ktorí spolu hráli a nikto nikoho neponižoval a nikto si z nikoho nedělal srandu. S tým, odkud je. No, Buba si to strpieť nechal. No a prakticky... Co si Buba nechal strpieť? Nechápu. Reálně fakt teďko nechápu. Já nevím, jako budou z toho views samozřejmě, když udělá tohle video, bude z toho mít samozřejmě views. A on tady měl sračky akorát, máme tady sračky a nevím, prostě on to v tom svém tupým mozku prostě asi nechápu. Reálně za mě, jakožto osobu, ne jako minimum to, jo, minimum to takový vždycky neutrální vůči ostatním, ale za mě je to fakt tupec. Je to úplně jo, už jenom za to, co řekl, jakoby, co řekl o ní. A tady, já nevím, jako už jenom začátek, já bych to vypl, já bych to neřešil, ale prostě tohle už je moc na to, že jste epic partner, máte tady děti se dají strašně dobře ovlivnit, jo, on řekne, měl by se jít takhle, jo, všechno, ale ne, neměla, protože teďkon si to ty děti vlastně, dejme tomu, přeberou a všichni půjdou jí psát, chápete to, všichni půjdou psát a vy máte zodpovědnost vlastně za ty své fanoušky. Vy když mu někomu tohle to řeknete a pak mu půjdou psát, ať to jde udělat, jo, nebo že by to měl udělat, tak to je na vás, to je prostě na vás, to je ta vaše zodpovědnost. To je zodpovědnost, kterou on prostě nedokázal pochopit. A za mě to je teda v tom případě tupec. Prakticky to ignoroval, snažili se hrát. Prvé kolo teda dopadlo velmi zle, to znamená, vo fajtě, jako prvý, Buba se ho snažil revivenout a zároveň fajtí dalších dvoch. Itzkaj ťažila materiál. Tak, slyšeli jste, že ťažila materiál. I'm coming to you. Oh shit, I'm not coming. Vypadá to jak těžení materiálu. Ne, nevypadá. Dobře, přeskočíme to, protože tady těchto těch tady strašně moc, jo? Že byli toxic? Nebyli toxic. Ale když vás tam přijde někdo spamovat, tak vás to nasere, OK? Dobře, jedeme dál, nebudu se vyjadřovat ke spamu, protože to je úplně na to nemusíme řešit. Tak. A naschvál mi napadlo, že by teda, Skyler mal aspoň. To znamená... A, počkejte. On tam potom říkal, že vlastně nebyl žádným tím strujcem toho. A naschvál ma napadlo, že by Skyler měl stream snipenout. Už jsi epic partner, OK, hraješ Fortnite. A víš, že stream snipování je v té hře zakázaný, ať se jedná o jakýkoliv turnaj prostě chceš. Jo? Prostě... Je to nevhodný, je to prostě kazíš těm ostatním hru a záměrně jste jí kazili hru. Je jedno, že to byl nějaký kap, OK? Je úplně jedno, že to byl nějaký kap,
kde prostě šlo to na charitu a bylo jedno prakticky, kdo vyhraje, jo, nebo že jste neměli šanci. Tady jde o to, že ty jsi tu hru zkazil. A to už něco vypovídá o tom, OK? Já nevím, jakoby, čím se chceš tady obhajovat, ale můžu se klidně zeptat Epic Games, co si o tom myslím, můžu jim napsat, třeba se jich zeptám, a pak tady udělám nějaké video, co mi řekli Epic Games o Halienovi, boom, to bude content, to by mohly být views po delší době, i když já to na ty views poslední dobu fakt nehraju, mě to úplně jedno. Keďže ona tak strašně nadávala, že nechce být s ním, a ako jsme všetci strašní idioti, pričom mám to aj klip, kde nám nadává, jak jsme low IQ idioti, a kde mi vlastně nadává, že jsem 40 ročný uchylák, či tak, také. Low IQ si, to je pravda. Protože jste ji naštvali, víte? A potom tam něco si říkal o Bubovi, jo? OK, možná to trošičku bude... Takže... Možná to trošičku bude vytažený z kontextu. Byla její reakcia. Dobře, tak je jasný, že to je stream snipe, OK, to je její reakce, to chápu. Zrovna mi to laglo v dost nevhodný moment. To je jasný, ona věděla, že to je stream snipe. A představ si, že dostaneš stream snipe od někoho, s kým jsi prostě hrál před nějakou dobou v týmu. To už ti nepřijde jen tak blbý. A OK, potom jakoby, že nadávala na Bubu a ty jsi tam vlastně říkal, že ej, ale Buba za nic nemůže. Bylo to na jeho účtě přes jeho nick. Je úplně uprdele, jestli jste jí řekli, že tam bude hrát někdo jiný před tím, nebo že tam hraje někdo jiný. Víš, ona prostě nemůže vědět, kdo v tu danou dobu je za tím nickem, tak bude nadávat k tomu, čí ten nick je. To taky, boom, dává to smysl, zapoj mozek, kamaráde, hochu. Vidíš, byli jste eliminováni Mr. Buba. Tak je asi logicky, že bude nadávat na Bubu, ne, panebože, jak je složitý tohleto pochopit. Mě přeběhla mi ta lama, jej měl vždycky nalevo. Nevím, doufám, nevím. Each other and they get together because they can't live on their own. So poklipovali vlastně všechno, co jsme teda urobili a podobně. A dali to na Reddit, kde se vlastně teda k tomu vyjadrovali. Jasně, tohle tady akorát prostě brečí, že byli tam nahlášeni, jo. Dostali bany, dostali, zasloužili se a zasloužili. To je všechno. Akorát, OK? Akorát Halian je prostě ten největší debil z toho všeho, OK? Zbytek, OK. A zbytek Skylar, OK. Taky se omluvil, OK. Dejme tomu, že on taky, jako, dejme tomu, že u něho to víc chápu, jo? Akorát on tady Halian si z toho tahá views, chce z toho prostě prachy, jo? A všechno. A to je prostě ten problém u Haliana, jo? Ten jako sere na to, jako jaký to bude mít následky, nebo jak asi vypadá možná. Každopádně tady jde o to, že on se neuvědomuje, jak má vlastně tu moc oproti těm dětem. Dejme tomu, že on má nějaký velký vliv na děti. A děti prostě věřejí hned všemu. No? Koukne se dítě na reakce, řekne si, já sleduju Haliana a on udělá reakci, tak ještě než abych zkoukl celý to video, tak si tady vezmu telefon, půjdu na TikTok a půjdu všem nadávat, jak jsou špatný. Jo, tak přesně takhle to ty děti dělají. To je logický, to dává smysl, jo. Tak zapoj mozek, hochu. Jako máš na to věk a vypadá to, že reálně jsi úplně zaostalej v nějakým pubertálním věku. A teraz, aj keď si počul odo mňa celou pravdu a vocekou, tak... Celou pravdu? To je celá vymyšlená pravda tohleto. To je jenom, abys vypadal dobře a ostatní. Jej mod... Tom Price, budem pověc, prosím mě. Je to huge deal, ale teba se to vůbec nedýká, brácho. Kill that bitch! Prosím, paď, ona někde skočí, Sledujte ho, sledujte tady to jeho chování. Je to jeho chování, to je jak opravdu, kdyby to byl úplně nějaký debilní puberťák, jo, bez rozumu, beze všeho, koukejte na ně. Na hlavu je klubu, brachu. ona tam takhle ukazuje břicho, ne? Úplně tam je taká, úplně, že ona zatahuje břicho ještě víc, aby to vypadalo dobře. Tu webku má úplně tak dole, ne? Tady to jo, tohle, ta holka vypadá úplně normálně, jo, ta holka vypadá fakt úplně normálně, ok, je oblíknutá tak nějak, aby vypadala hezky, jo, a co, normálně, tak takhle se jako v dnešní době holky oblíkají, jo, tohle by se ani nemělo řešit, takhle na Twitchi, protože prostě není to vhodný v tu danou dobu, musíte si uvědomit, co je vhodný, jo, vy jste v takovém tom zápalu toho demenství, ok, ale já nevím, co k tomu říct. Jo? Jako, Skylar, OK, já jsem viděl to video jeho,
chápu to, OK, pohodička, viděl jsem to. Takže jako, ten se pak omluvil, jasně, Halien, ten tu omluvu nemyslel v žádném případě vážně, nebo jestli nějaká je, OK, takže asi tak. Steven, to pozdravím, nejde na ten pubou, větší jak já. No mi přišlo, jak kdyby se něco kompenzoval, jo, tady jednoduše, OK, čistě můj názor, jo, jako čistě můj názor. A po streamu. Dobře, to jsou takové ty srandičky, normálka, normálka. Potom si s ní tam dělali srandu, že začala brečet, ale OK, děláte si z toho prdel, ale kvůli vám začalo někdo brečet, jo, prostě byla na tom jako v tu dobu špatně, chápeš? Takže měl by si zhrábnout do svědomí a jako co si o tom myslíš. Jo, za mě jsi docela sráč, jako za mě, jako můj osobu jsi fakt jako sráč, měl bys si uvědomit, jak se máš na svůj věc chovat, měl bys si uvědomit, jak se máš chovat na internetu, jak se máš chovat vůči svým fanouškům, že to jsou děti. To si uvědom. Tak, takže takhle. Já jsem tady Al Capone, počujem a snipou. My jsme iba s chlánmi kecali, ale že by som bol nějaký koordinátor snipou, si nepamětám. Že bys nebyl jako nebyl koordinátor. Ej, a ještě předtím, bum, dostal jsem nápad, iž stream snipe nemí. Jo, vůbec nebyl koordinátor. Pere je na tom prostě špatně, jo, ta holka, jako v tu danou chvíli. Protože ona jako třeba není zvyklá, jako na ty lidi se jí tam nalítnou, jí tam spamovat a takhle, jo. Tak jako musíš to pochopit a z toho hlediska, že je to i holka, OK? To už tě musí dojít, kamaráde, pane bože, já nevím, ochu, fakt, jako co máš v té hlavě. Nepovedal na něm pol slova. A i když já a Skyler jsme si ju dost jako tvrdili. Musím přiznat, že vy jste říkali, že chcete stream snipnout, tak jedinej, kdo jako nechtěl do toho jít je Buba, jo, OK, takže jako thumbs up pro Bubu, velký palec nahoru, OK, ale nechal se strhnout, takže tomu nemůžeme mít tak nějak za zlý, protože byla to prostě převaha většiny a nechcete vypadat blbě, všichni to známe, všichni jsme se nikdy nechali prostě kvůli něčemu strhnout, takže to chápu, ale jako Buba to chtěl zarazit. Tvrdo, brali a nadávali jsme jej za to, co robila. Tak, Buba mě podal po slovo a nakonec on z toho vidí jako škodný. Jo, tady se baví o tom, že Buba z toho vyšel jako škodný. No bylo to na jeho účtě, dává to smysl. Ona neví, kdo zatím už tam zrovna sedí. Tak jasně, budeš hejtovat tam jasně nikne, to dává smysl. OK? Tak to asi tak jediný. No, nevím, co k tomu asi všechno takhle říct. To bude asi tak nějak všechno k tomu. To bude asi všechno k tomuhle, protože mně asi nepřijde jako tak nějak jako relevantní to, co se stalo. OK? Schválně napíšu na Epic Games, co si o tom myslím. Mě to jenom zajímá, jestli by takhle jakoby brali to chování člověka, který je jejich partner a dejme tomu, že Epic Games se zaměřují na děti a opravdu to chování není vhodný. Co si budeme? Mě to jenom zajímá, čistě napíšu si svůj názor na Epic Games, uvidíme, co mi napíšou, dám vám potom přes video vědět. Takže takhle. A to bude asi tak nějak všechno, ale mám tady pro vás důležitou zprávu. Halian si neuvědomuje asi, co dělá. A dejme tomu, že mu to je úplně jedno, ani tu omluvu nemyslel vážně, takže já mám pro vás takový návrh, OK? Odeberte si ho z item shopu. Ano, odeberte si jeho support creator code, protože on možná, když si odeberte jeho support creator code, tak on to prostě pozná, jo? On pozná, že jste si ho odebrali, protože tam bude mít jiný čísla. A když si ho odeberete na jeden měsíc, tak on pochopí, že prostě udělal něco špatně. A to je asi jediný způsob, jak tenhle ten člověk by to mohl pochopit. Dejte si tam kohokoliv jinýho, dejte si tam Alkana, dejte si tam klidně gamera, jo, opravdu dejte si tam koho chcete. Samozřejmě si tam můžete dát mě, jo, jestli chcete, můžete si dát support creator code minimum, ale nemusíte, můžete kohokoliv jinýho. Mně jde o to, abyste se ho tady odebrali a aby on takhle nějak pochopil, že hej, kámo, opravdu jsi to jako posral a to bylo hodně přes čáru to, co si udělal a není na to omluva. Takže taková malá message pro mě, ode mě pro něho. Takže tak, OK? No, každopádně, můj názor celkově asi víte, mluvím tady jako já, ne jako Minimut a tohle bylo ubohý celkový, celá tady tato kauza byla ubohá, to, co řekl, opravdu je ubohej, jo? Myslel to vážně v tu dobu, jde to poznat na tom jeho výrazu, na tom tónu, prostě nemyslel to ze srandy, takže to je ubohost, úplná nula u mě, jo, úplně klesl na úplný dno, OK. Napíšu si na Epic Games, zeptám se jich,
opravdu mě to zajímá, co epici řeknou. Ne, že bych mu chtěl nějak škodit, ale je to čistě můj názor a já to chci vědět. A jelikož jsem taky Epic partner a s Epicama jsem řešil už spoustu věcí, tak mám na ně kontakty. Takže napíšu jeden e-mail a já se dozvím, co si o tom Epic myslí. Co bude Epic Games dělat dál, za to neručím, OK, to je čistě na nich. Takže asi takhle. Každopádně, děkuji, že jste tohle to dokoukali až sem. Možná jste tohle to už u někoho jiného viděli nějaký takový názor. Je to stará kauza, vím, že je to týden, ale prostě video jsem objevil až včera, chtěl jsem se k tomu nějak vyjádřit, jako já, ne jako Minimut. A prostě za mě je to jednoduše úplně. Takže takhle, to bude asi úplně všechno a na ten jeho věk se prostě nechová. Nechová se, jak by se měl chovat a rozum asi taky nemá. Protože vyhrožovat, nebo spíše ne vyhrožovat, ale přát někomu vlastně smrt a ještě přát tu nejhorší a ještě tam třeba jako popsat nějaký způsoby, to je fakt blbý. To je opravdu blbý. No nic, dejte like, pokud souhlasíte s mojí, dejme tomu s mým názorem. Napište komentář, pokud si myslíte něco jiného, každý komentář je vítán. Samozřejmě můžete to sdílet a my se uvidíme u dalšího videa nebo streamu. Tak zatím, zdarec.